Dlouhodobě se věnujete nežádoucím účinkům vakcín proti covidu. Co říkáte na výsledky z databáze VigiAccess WHO, která sleduje kumulativně počet nežádoucích účinků? Například mRNA vakcína od Moderny zde má 4 926 301 hlášení za 3 roky. Oproti tomu vakcína proti obrně zde má 129 972 hlášení za dobu sledování od roku 1968. To znamená o 3790% více u covidové vakcíny. Jak čtete takováto data jako lékařka? Samozřejmě s velkým znepokojením, protože to je jediná databáze, která vlastně udává nějaké kumulativní čísla. Neudává detaily, ale ty kumulativní čísla jsou natolik děsivé a zarážející, že vlastně se divím, že se o nich tolik nemluví. Mluví se převážně o americké VAERS, o evropské Eurovigilance, Yellow Card britské, samozřejmě částečně našem SÚKLu, ale ty data jsou jiná, ty vlastně nepočítají s tímhletím, takže vlastně jediná tato databáze WHO vlastně přináší argument proti tomu běžnému, co slýcháme, že vlastně těch počet nežádoucích účinků COVID vakcín jsou tak veliké, protože se v tak krátkém časovém horizontu naočkovalo takové množství vakcín. Což vlastně v plném rozporu s tímto, že za 50 let používání poliovakcíny, kde každé dítě je očkované celosvětově, tak je s malými výjimkami, tak je prostě jasné, že se tady musí jednat o veliký problém, na kterým se neustále podle mě zavírají oči. Podezření na nežádoucí reakce a nežádoucí reakce. Můžete běžnému diváku vy vysvětlit tyto termíny? Jak by to vypadalo v kriminalistice, kdyby se nahlášené podezření z vraždy nevyšetřovalo, protože jde jen o podezření? No, je to poměrně zavádějící vlastně pojem, proto je spousta, bych řekla, lidí zmatená a někdy to může vést k tomu, co vlastně hlásit. Mělo by se hlásit jakékoliv změna zdravotního stavu, která nastala po vlastně vakcinaci, která předtím nebyla. Je to prostě podezření, které se musí nějakým způsobem potvrdit, eventuálně vyloučit. Nemluvíme zatím o žádné kauzalitě v tomhle případě, ale znamená to prostě závažné podezření, které se musí nahlásit. Ať to je jakékoliv, které vede, samozřejmě nebudu říkat rovnou k úmrtí, ale k hospitalizaci, k nějakému prostě závažnému poškození, trvalému, nebo opravdu narození mrtvého dítěte a podobně. Ten nežádoucí účinek nebo nežádoucí reakce bez tady toho je chápáno, že každý lék, který se používá, má již prostě nějaké nežádoucí účinky a my o nich víme a ta kauzalita tam je jasná. Když to u těchto nově zaváděných vlastně ať léků či vakcín, tak se prostě není znám úplně jejich bezpečný profil, takže cokoliv se objeví, co vlastně je úplně mimo rámec toho, jak ten člověk doposavať byl nemocný nebo nestonal nebo byl zcela zdrav, tak se musí hlásit jako podezření na nežádoucí účinek. Jakou roli hraje podhlášenost a vůbec neochota lékařů tyto problémy hlásit, i když by měli hlásit jakékoliv podezření? Hlášení mohou podávat i pacienti, že ano. U mnoha lékařů slyšíme, že na to nemají čas. Logicky, protože se věnují pacientům. Skutečně je všeobecně známo, že se hlásí pouze tak jeden, maximálně 10%, spíš prostě 5% nežádoucích účinků. Já to můžu vidět i ve vlastní praxi, kdy skutečně málo kdo z těch pacientů ví, že eventuálně pokud to nechce nahlásit lékař, že to může nahlásit sám se vším všude. A že samozřejmě je nějaká zákonná povinnost hlásit nežádoucí podezření na nežádoucí účinek pro zdravotníky i nezdravotníky, nezdravotnické pracovníky. Nicméně není to právně vymahatelné.
A není to nějak honorované, takže prostě bych řekla, že i to se spolupodílí na tom, že těch hlášení je málo. I když SÚKL zjednodušil jakoby to hlášení, tak stejně tak je to prostě pro lékaře, který je zavalen spoustou jiné administrativy, která je nutná, tak tohle dá na vedlejší kolej. V našich rozhovorech s odborníky jsme přinášeli v době pandemie informace o tom, že velké farmaceutické firmy obcházejí své vlastní protokoly a zrychlují proces, jakým jsou vakcíny uváděny na trh. Tím šetří obří sumy peněz a vystavují potenciálnímu riziku všechny osoby, kterým je toto léčivo aplikováno. Vakcíny byly podmínečně schválené na základě studií, které neobsahovaly data o dlouhodobé bezpečnosti. Nyní v roce 2023 máme dostatek údajů, ať už z VAERS, nebo i z dat, kterými se řídilo toto podmínečné schválení, abychom vyhodnotili správnost tohoto postupu. Bylo to, co zde předváděl Pfizer a ostatní firmy vyrábějící vakcíny, gamblerství a hazard se životy, nebo seriózní vědecký přístup? No, rozhodně to nebyl seriózní vědecký přístup. Gamblerství, to, že ten vývoj té vakcíny byl extrémně zkrácen, to byl. To prostě normálně se ta vakcína zhruba, nebo nějakým způsobem ten výzkum vakcíny, než se uvede na trh, trvá až 10 let, někdy 5 let, když ve zkrácení tady to prostě netrvalo ani rok. Byly zkrácené ty fáze, sloučené té fáze, už vlastně v těch prvotní studii byl whistleblower Brooke Jackson, která přicházela s tím, že prostě se dělaly nekalosti v rámci sběru dat a podobně. Skutečně, co se ještě dalo pochopit ze začátku, že prostě byl obrovský strach z toho, co to bude. Byla to velká neznámá, měli jsme malé zkušenosti z MERSu a nebyly to jednoduché třeba průběhy toho onemocnění, tak ještě ze začátku jsem tak nějak sama v sobě zavírala oči a říkala jsem ano, byla jsem teda překvapená nějakou 95% účinností, to už jako ze začátku jsem říkala, no to je jako to je nějaká divná pohádka. To utvrzování, jako když už se to tady zkoumalo, prostě Bůh ví kolik let, no jako v takovémhle použití neskoumalo, to v žádném případě. Tak jsem rychle, jsme věděli, že během pár měsíců se rekrutovala riziková skupina, že vlastně můžeme si oddychnout, že zdravé lidi a děti jsou ušetřeny, že tam skutečně jsou lehké průběhy, velmi často i naparentní, tady prostě lidi nevěděli, že prodělali covid a podobně, takže jsem říkala, fajn, je čas zastavit a nějakým způsobem prostě znova ty data revokovat, dát si vlastně nějaký prostoj a hlavně si říct, kde stojíme, protože ty primární informace prostě pro mě, když to řeknu ošklivě, jako smrděly. To, že okamžitě Pfizer začal prostě tajit data, že se bránil jakkoliv uveřejňování vlastně schvalovacích dat, které předkládali schvalovacím orgánům, že se vlastně začali soudit a to chtěli je vlastně uveřejňovat dalších 50 let nebo 75 let. No to bylo něco, co jsem říkala, ale co pak tady jako něco nám schováváte, něco. A vlastně velmi brzo mezi těmi, kdy po roce a půl vlastně ten soudní proces prohráli a byla jim nařízena vlastně zveřejnění těch dat, tak mezi jedním z těch dat byla ta primární rychlá farmakovigilanční aktivní část, kde oni vlastně museli sbírat ty data z prvních 3 měsíců použití. To znamená, to byl prosinec 20 až 21. No a za těch 3 měsíců ta farmakovigilance vlastně ukázala už tehdy přes 1200 úmrtí. A přes, já nevím, tam bylo asi 10 000 lidí jako by ještě s přetrvávajícími potížemi, to znamená s nějakým náznakem nějakých permanentních vlastně postižení. No to byly čísla naprosto nevídané. Naprosto nevídané. V tuhle tu chvíli se vlastně mělo říct a prr, jako pojďme teda znova. A místo toho, aby vlastně se
znova teď vlastně s nějakým způsobem evaluovali ty data, tak se prostě otevřely dveře a dál. A ne, že se otevřely dveře, ale ty lidi se nutili. Že? Nutili se pod hruškama místy i povinného očkování v různých profesích, což prostě pro mě bylo ale naprosto nepřijatelné, protože to popíralo jakékoliv prostě základy imunologie, kterou jsem kdysi teda já se učila. A mně se hrozně, ale bohužel to trvá doteďka, že? Jako to, že to začalo padat na mladší a mladší věkové kategorie, no to bylo naprosto pro mě neuvěřitelné vlastně. Nejdřív náctileté děti, přičemž prostě ta studie náctiletých přinesla jeden těžký nežádoucí účinek už vlastně v té vlastní studii, která neobsahovala tolik dětí, byla relativně malá, 1000 na 1000 v aktivní části, 1000 v placebové části. A mezi těmi 1000 děti byla prostě 12-letá dívčina zcela zdravá, která byla těžce postižená. Mnohokrát hospitalizovaná, je doteďka na vozíku, je od pasu dolů ochrnutá, nemůže polikat, má nazogastrickou sondu, má 1000 jiných obtíží. A tohle ten Pfizer, ty vlastně výzkumníci reportovali jako funkční střevní bolest. No to je pro mě naprosto eticky nepřijatelné. A to, že jako nikdy ta rodina vlastně se o ní začalo mluvit až díky tomu, že jeden senátor, Ron Johnson, myslím, že se jmenuje, vlastně v Americe umožnil sezení a vlastně těm postiženým nějakým způsobem vlastně vyjádřit to, co jim se dělo, a do té doby ta rodina té holčičky byla zcela bez jakékoliv pomoci. Asi tuhle část bych, no a to, co se dělo s mladšími dětmi a co se děje teďka s těmi dětmi půl roku až 4 roky, no to je ta studie, ta je prostě úplně obsolentní, ta prostě nemůže vůbec. Já tomu nerozumím. Já tomu skutečně nerozumím. A my jsme se v tom strašně angažovali, kdy jsme udělali analýzu té studie. Mnoho lékařů i po světě se velmi obrátilo proti tomu, jak ta studie byla vedená, kdy vlastně tam spousta dětí odpadlo. A celkově se to prostě počítalo z deseti dětí. No to mně přišlo úplně opravdu absurdistán, že jsme doufali, že Evropa se může postavit v tomto případě proti Americe. Tak jako kdysi byla velmi statečná americká šéfka FDA, která vlastně uchránila americký kontinent nežádoucím účinkům Contergánu, kdy vlastně nepovolila užití, kdežto Evropa měla ten lék s těžkými nežádoucími účinky, jak se rodily děti, které neměly končetiny a podobně, tak Amerika touhletou tehdy prostě svědomitou lékařkou, která si vyhodnotila, že tam není dost bezpečnostních dat, abych pustila na americký trh, tak uchránila takové devastace, co byla v Evropě. A my jsme si řekli, že třeba Evropa může být ochráněna před ty malé děti před nějakým devastačním takovýmhle očkováním. Teď určitě fact-checkři budou hrozně po mně budou potom to, ale já si za tím budu stát, protože prostě očkovat malé děti kojence takhle neprověřenou vakcínou s neznámým prostě bezpečnostním dlouhodobým profilem je za mě prostě kriminální a budu to takhle mluvit. Nevidím prostě jediný důvod a naopak ty děti můžeme vystavovat těžkým nežádoucím účinkům. Tak my jsme zkoušeli prostě napsat analýzy na Evropskou agenturu EMA, psali jsme do Evropského parlamentu, psali jsme europoslancům a musím říct, strávili jsme na to hodně času. Byla to detailní analýza, která skutečně jako dokladovala, že to není bezpečné. A nikdo nám neodpověděl a vakcína byla schválena. Tak možná tohle tu jenom glosou pana doktora Johna Campbella, která se mi strašně líbila, který říkal, v minulosti, když byla očkování proti prasečí chřipce a přineslo nežádoucí účinek 1 ku 100 000, tak ta vakcína byla pozastavena. Když později v 90. letech přišla vakcína proti rotavirům, Rotashield měla 1 až 2 nežádoucí účinky na 10 000, byla pozastavena.
Vakcína genetická mRNA má nežádoucí účinky 1:800. Místo toho, aby byla pozastavena, tak je prostě aktivně rozšiřována, včetně nejmladší věkové populace. Myslím, že není potřeba už víc komentovat. Když se zastavíme u těch malých dětí, je jejich imunitní systém dostatečně vyvinutý, aby zvládl novou mRNA vakcínu? Je to srovnatelné s ostatními vakcínami, které se dětem aplikují, nebo pro mRNA vakcíny platí úplně jiná pravidla? To je úplně jiná technologie, o které my tolik nevíme. Já jako kardiolog samozřejmě tohle poslouchám imunologii, protože prostě pro mě tohle je úplně jiná platforma, která skutečně nebyla nikdy směrována a používána tímhle směrem. Mluvilo se tehdy o nějakých vakcínách genetických v rámci onkologie, ale tam samozřejmě máte nároky na tu bezpečnost úplně jinou. Tam se řeší jiné věci a když léčíme onkologické pacienty, tak je léčíme kolikrát léky, které mají těžké nežádoucí účinky, jenom je musíme monitorovat, protože prostě bojujeme s tou rakovinou. Takže tady šlo úplně o něco jiného. A jde o to, že nejenom o nějakou vlastně genetickou informaci, která vede teda k nějaké imunologické reakci, ale jde i o to, v čem vlastně ta mRNA je zabalená, protože ona se jinak velmi rychle rozpadá, nevydrží. A vlastně vše svědčilo, protože se v tom těle šíří a vlastně je tady otázka takzvaných lipidových nanočástic, do kterých ta mRNA je zabalena, aby vlastně vydržela. Ale díky těmto částicím vlastně se zřejmě koluje a ukládá v orgánech. A my nevíme, na jak dlouho, že jo? Takže takové to jejich primární, zůstane to v rameni, půjde to jenom do těch regionálních uzlin a tam to bude stačit, no to padlo velmi rychle. Takže ta míra těch lží, co sebou to prostě tohle neslo a to, že vlastně nebyly dělané žádné studie na zvířatech bezpečnostní předtím, to také nebylo. To se dělalo až ex post, tady se toto dělalo na myších, tak a tím podávali tu vakcínu jakoby inhalačně, muskulárně nebo intranazálně, tak ty myši ve velkém procentu zmíraly. Jako to, takže my tady máme ještě na jedné straně vlastní teda tu genetickou mRNA, vlastní tu složku a vedle toho ještě ty lipidové nanočástice. Ty lipidové nanočástice, které obalují vlastní tu mRNA, očividně jsou velmi prozánětlivé a vlastně můžou tím způsobit velké vlastně nežádoucí účinky. Mohou dělat to, že prostě přestupují do mozku, to přestupují a u dětí, malých dětí, kteří třeba ještě nemají uzavřenou hematoencefalickou bariéru, no tak já si tohle nedovedu vůbec představit. A míchat to ještě s těmi jinými vakcínami, jedno rameno tady, druhé, no to je pro mě, já jako skutečně zatím český přístup a doporučení České vakcinologické společnosti, co se týká těchto nejmenších dětí, je jeden z nejtvrdších. A musím říct, že vlastně tady se Evropa poprvé vlastně odtrhla od Ameriky. Kdy jsme znova, když už teda to přišlo, že EMA schválila, tak jsme se zajímali o to, jak jednotlivé země k tomu přistupují. A vlastně jsme zjistili, že spousta zemí začala už ty nejmenší děti a i ty starší děti chránit. Jsou země, kde se neočkují děti vůbec, kde dokonce se neočkují lidi do 50 let, kdy se dokonce zdravotní rada dánský omluvil rodičům, že je nutili ty děti očkovat, že by tuto chybu už jakoby neudělali. A jiné země, včetně Nizozemí, včetně Finska, my jsme o tom napsali i jeden hezký článek se Zuzkou Krátkou, Letem světem, vakcinačními doporučeními, kdy vlastně jsme si uvědomili, že některé ty země začínají ty děti chránit. My to nejsme. Česká republika to není a myslím si, že to doporučení vakcinologické společnosti proběhlo bez konzultace s pediatrickou společností a bez konzultace třeba se společností imunologickou, což považuji za velkou chybu. Soudní historie Pfizeru, stejně jako jeho historie ohledně mimosoudních vyrovnání, je tučná. Za všechny uniklá depeše zveřejněná WikiLeaks, kde Pfizer vydíral nigerijského prokurátora, aby zrušil trestní stíhání a Pfizer nemusel platit odškodné dětem poškozeným antibiotikem Trovan, po jehož podání některé děti i umíraly.
A můžeme pokračovat dál. Off-label. Použití gabapentinu, $392 milionů odškodného. Vadné srdeční chlopně, kvůli kterým zemřelo víc jak 100 lidí. A žaloba o druhou největší pokutu v historii ve výši 2,3 miliardy za uplácení lékařů a potlačování nepříznivých výsledků zkoušek. Měla by firma s takovouto historií dostat jakékoliv podmínečné schválení léčiv na evropském trhu? Na mě to není, ale nenechal bych ji prodávat ani jitrocelový syrup. Jste to řekl hezky. No, firma Pfizer je tím opravdu známá. To je víc případů. Mě i zaujalo, že jeden europoslanec chorvatský vlastně uváděl, že docela nedávno tam přesně byl takovýhle problém a uplácení vlastně lékařů firmou Pfizer. Pro mě stačí se podívat na tu primární registrační studii, kdy ty výzkumníci, kteří ji dělali, vlastně v 84% byli ve střetu zájmu. To znamená, byli nějakým způsobem na výplatní pásce firmy Pfizer. Tohle je, asi to nebude jenom firma Pfizer, nevím úplně tedy o jiných firmách, ale to, že jsou velmi bohatí a že asi se jim vyplatí i prostě platit takové pokuty a to, že vlastně vakcíny jsou, genetické vakcíny jsou pro ně prostě zlatý důl, potom prostě žádná. To je prostě, bych řekla, co víc si přát, nenesu žádnou odpovědnost. Ať udělám, co udělám, ať to má účinky, jaké to má účinky, prostě tady ty státy budou dál odebírat tisíce do miliony vakcín. Česká republika nakoupila jako na jednoho člověka 10 vakcín, které nevím, vypovědět smlouva se nedá. Tady spíš jde o to jít do těch smluv. My jsme viděli, jak se pokusili v Evropském parlamentě. Je asi 5 poslanců, kteří do toho šijou a viděli jsme, co dostali. Že dostali začerněné papíry. No. Jako ten problém farma, firem a biznesu, který tam je a těch peněz, který se v tom točí, je obrovský. No. Myslíte, že je šance, že některý z hlavních mediálních domů v budoucnosti bude neskresleně informovat o rizicích a následcích očkování? Nebo může na poli informovanosti dále vítězit pharma business, co by jeden z hlavních zadavatelů reklamy v těchto médiích? Myslím, že to druhé je správně, bohužel. A že od toho vlastně všichni bychom si měli ty informace schánět všude i jinde. Mě vždycky v hlavě zní paní doktor Marcia Angel, myslím, že se takhle jmenovala, která byla první šéf-editorka New England Journal of Medicine, takového prestižního lékařského časopisu, která vlastně vydala potom stanovisko, že poté, co 10 let byla vlastně hlavní editorkou nebo šéf editorkou toho takhle prestižního časopisu, musí říct, že prostě řadě výzkumu se nedá úplně věřit a hlavně tam, kde se točí peníze. Takže v tuhle tu chvíli já si myslím, že lékaři by měli kromě... Ono v té literatuře najdete ty data, jenom musíte hodně hledat a mít prostě přece jenom si říkat, tohle mi nedává smysl. Nemít takovou tu slepou víru. Já to v celku třeba můžu mít pochopení, že taky nejsem odborník v jiných vlastně částech medicíny a že vlastně člověk věří těm kolegům, že to takhle je. Ta medicína se strašně atomizovala, prostě se strašně super specializovala a člověk spoléhá na to, že prostě tam teď dělají třeba to hezké, nebo tu vědu jako správně. I my v kardiologii jsme měli, je to pár let, koksiby, kdy nejdřív se říkalo, to je báječný, to je nový reumatologický lék a jako je to bezva. A
pak se vlastně zjistil, že sebou nese velké kardiovaskulární nežádoucí účinky, tak se ten lék prostě stáhnul. Ta medicína jde o to, aby se sebe korigovala. Ta chyba se může stát, prostě já to nechci říkat, třeba ten jejich úmysl byl jako prostě správný, ale bylo vidět, že to nefunguje. A takovýhle slepých cest ta medicína zažila jako spoustu, ale tady jde o to, že chybí vlastně ta reflexe. A nejenom, že chybí reflexe, tady neustále chybí jakákoliv diskuze o tom. A já to trošičku i vidím v té praxi, kde vlastně donedávna všude, v každé zprávě bylo, kolikrát je ten člověk očkován a nedej pánbu, prostě kdyby nebyl očkován, ty lidi chodili do ambulancí a první, co ukazovali, že jsou očkováni a já jsem jim říkala, mě zajímá, jak vám je, mě nezajímá, jestli jste očkovaný nebo neočkovaný v prvotní, mě zajímá, jak vám je, že vlastně to byla ta údobí, kdy nebudeme ošetřovat ty neočkované, teď my máme před sebou tolik to, co bychom měli zpětně analyzovat, jak jsme se vlastně k některým těm pacientům chovali, jenom to, že vlastně oni třeba tu nemoc prodělali, měli dostatek protilátek a my jsme nutili vlastně si možná poškozovat zdraví. I to. Takže to, že chybí jakákoliv reflexe, jakákoliv diskuze a že prostě slepě zatím jdeme a cílíme i třeba na ty nejmenší děti. My zatím mnoho teda nějakých nadějí bohužel nedává. No.